Sledujete moji čelenku s písvenkem F a náš táborek neboli praporek F je dneska můj favorit. F je totiž fantastické písmenko. A proč? Protože se Faninka jmenuju, to dá rozum. A tak náš František je od F a oba jsme fanfárie. Na písmenko F začíná mnoho fantastických jmen. Například Filip, Fanfulín, Florian, Felix, Ferdinand, Pinelopa, Fiflena. To jsem si teď vymyslela. No, od F je třeba také spousta věcí. Takže fíky, fíkus, flek na triku, frgál. No, frgál je moc dobrý koláč. Potom třeba fialky, fotky, fotbalista, formičky, fén. To nám to dneska frčí, co? No, ovšem, F taky znamená, že budeme co, že budeme co, že budeme fit. Haha, budeme cvičit. No jo, ale nepočkáme na Jitku, kde pak ji máme. Zatím ji tady nemáme. Fanouškové moji, zdá se, že Jitka ještě někde ladí formu. Nevadí, Kuba ji zdatně nahradí. Mé culíkové anténky mi říkají, že Kuba s dětmi jsou na blízku. Víte co? Uvítáme je společně hýbací písničkou. Jupi! Zpívejte se mnou. A ve hře hledej zálibu, holduj tanci pohybu. Rytmicky la la la, srdce pracovat má. Kdo se sportem rozjaří, mívá růže ve tváři. Sportuje la la la, rukama noha má. A vypadá to, že Kuba už se blíží a s ním dva kluci šikovní. Ahoj! Ahoj paninko, ahoj kluci, ahoj holky. My si dneska vyzkoušíme náš postřeh. Budeme si házet piškotem. Lukáš hodí Pepovi. Pepa hodí Lukášovi. Lukáš Pepovi a Pepa zpátky Lukášovi. Výborně, za odměnu dostaneš svůj vlastní piškot. A jdeme trénovat svůj postřeh sami. Dáme si piškot nejdřív na dlaň. Vyhodíme ho a chytíme do dlaně. Tak, ještě jednou. Vyhodíme a chytíme do dlaně pravé ruky. Výborně. Dáme si piškot na levou ruku, na levou dlaň. Vyhodíme a chytíme ho. Výborně. Výborně, kluci. Ještě jednou. Vyhodíme a chytíme piškot. Perfektně. Pozor. Dáme si ho na dlaň pravé ruky, na hřbet pravé ruky. A chytíme ho oběma rukama. Vyhodíme a chytíme ho. To je ale těžké. Je to trošku těžké, ano. Vyhodíme a chytíme. Pozor. Na levou ruku, na levý hřbet. Vyhodíme ho a chytíme oběma. Tak. Vyhodíme a chytíme oběma. Tak, to se jde nám to výborně. A teď pozor, jenom jednou rukou. Levou si dám do záda. Vyhodíme a chytíme do dlaně. Tak. Nevadí, ještě jednou. Vyhodíme ho a chytíme do dlaně. Pojď Pepo. Nevadí, zkusíme to levou. Ono to bude lepší. Tak. Vyhodíme a chytíme do dlaně. Tak, výborně. A pozor. Vyhodíme a chytíme ho do dlaně. Paráda. Tak, to jsme si pěkně procvičili svůj postřeh a ahoj. Děkujeme. Česká televize uvádí seriál V jednom domě v poschodí. To je ale dobrota. Ahoj, ahoj holčičky a kluci. Už jsem se na vás těšila. Dobrý den, Faninko. Ahoj. Faninko, ty máš ale hlad, víš? No, to mám.
tedy možná víc chuť než hlad. Totiž, my jsme cvičili, jo. A my si teď můžeme dát jeden nebo dva piškotky, víš, nebo tři, čtyři, pět, což to Janku, což to snět, tedy Fanny. No tak zkrátka, měla jsem chuť si dát něco na zoubek. A na zoubek, ale pozor, pozor, se sladkým opatrně, ne, to nemůžeš, to všeho moc škodí, všeho s mírou, jak říkávala babička. Cože, jakým mírou? S žádným Mírečkem se dělit nebudu. Ne, Míra necvičil, nedostane piškot. Ale ne s mírou, jako s Mírkem. S rozumem, ale Faninko, ty mi rozumíš moc dobře. Víš, koho mi připomínáš? Ne? Jo, já už vím. Šarlotku Piškotku. Byla s ní docela legrace. To bylo pořád. Dala bych si něco na zoubek a už baštila. Děti, už vám Jitka o Šarlotce Piškotce vyprávěla. Nevyprávěla? No to musím napravit. Tak tedy, byla, nebyla, jedna mlsná Šarlotka Piškotka. No jo, ale už mi nějak ty piškotky docházejí. Co si dám teď na zoubek? Špajs je vyjedený. Nevadí, Šarlotka si poradí. Něco si objednám telefonem. No, slyšela jsem, že se to takhle dá udělat. Tak to vyzkoušíme. Jenomže, kam mám vlastně volat? Do piškotárny. To asi ne. Takže, když mám chuť na něco, na zub, zavolám na zubní, to dá rozum. 5555555. Haló? Dobrý den. Tady zubní. Já jsem zachráněna. Tady Šarlotka Piškotka. Máte, prosím, něco na zub? O, jistě. Je ta záležitost zubní naléhavá? Teda, jaksi akutní? No, samozřejmě ovšem, že je velice naléhavá. O, asi brzy omdlím. Vydrž, Šarlotko, už jedeme. Šarlotko, pomoc je tady. Slyšela jsem sirénu, vy jste někoho honili? Mě totiž také honí mlsná. Dala bych si něco na zub a proto jsem vám volala. No jistě. Podíváme se, jestli budeme vrtat anebo rovnou trhat. Tak pojď. Ale co byste trhala? Volala jsem zubní, protože bych si dala něco na zub. Jo, něco na zub. No tak to tady mám. Pastu. A je sladká. A maže se na chleba nebo na housku? Maže se na zubní kartáček. No, a kdo vy vlastně jste? Nepřivezla jste mi vůbec nic dobrého. Dobrého na zub, jak se říká. Já jsem doktorka Chrupka, jméno mé. Zuby léčíme, sladké nedoporučujeme. Tak to jsem měla volat někam jinam, spletla jsem si číslo, měla jsem vytočit 555556. Ale jistě zavoli mého kolegu, doktor Chrup, také zubní ordinace. A Šarlotko, já už půjdu za svými pacienty, ano, a ty nezapomeň na moje rady. Naschledanou. Naschledanou. K vám tedy, paní doktorko, pěkně děkuju. Ale slibuju, že si budu čistit zoubky podle vaší rady a sladké budu jíst s rozumem. Zmokla ti venku písnička, Jitko? Ale kde pak? Nezmokla ani notička, ani písnička. To já jim, že si zaspíváme. Jubí, začínáme i končíme zpíváním. Je, a o čem bude ta písnička? No o něčem, co je vzácné a přitom nakažlivé. O čem to mluvíš, Jitko? O nějaké nemoci? Asi rýmě, viď?
Ne. O písničce, která přináší dobrou náladu a která vyléčí i rýmu. Aha. A máme rádi zvířata, protože jsou chlupatá a mají hebkou srst. A v zoologické zahradě, nehleďte lva po bradě, ukousne vám prst. A chybuje ten, kdo lůz krstů mříž svou ruku podá, i když máme 10 prstů, každýho je škoda. Máme rádi zvířata, protože jsou chlupatá a mají hebkou srst. A la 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 la. To jsme si ale hezky zaspívali, Vičitko. No, ale musíme se rozloučit, nedá se nic dělat. Ano, ale uvidíme se již brzy, holky a kluci, mějte se v fanfárově.